Zopakuj to ještě jednou. Že nemáš Tomíkovi pomáhat. Ale v čem? Dotě. No když tak, dámy a pánové, zkoušíme, můj šestiletý brácha bude hrát proti Rýtovi Dotu, jo? Šestiletý... No, jo? Jo? Já to natočím, neboj. Tak jo, tak to natoč, no, tři, ale dva, na lidi... Ten, tak pojď to má, je to tvoje, takže takže čus! Vítáme vás u natáčení Doty dvojky, tentokrát je to z Higgsovýho kompu a hraje se mnou Tomí. Tomíku, řekni ahoj. Já můžu za to webku, abyste viděli, jestli brácha. Tomíku, řekni ahoj. Čau. Takže, Tomíku, kolik ti je let? 6. A uvidíte, jak mi to natře. Dobrá, do tu... Teď za chvilku možná jsem viděl video, nebo já nevím, před chvilkou jsem viděl video určitě, kde jsem hrál, jak se to jmenovalo, Bounty. Bounty Hunter. A vůbec tu dotu neumím, já jsem tam hrál za Drow Ranger. Dámy a pánové, tohle je můj šestiletý brácha, takže on bude hrát celou dobu. Nikdo jiný za ní hrál nebude. A já můžu nechat... Ani Higgs bude čumět. Hej, Tomíku, svaž mu ruce nebo něco. Převaž ho k židli, protože on bude pomáhat, já jsem si tím jistý. Já to tu nechám takhle, jo, Tome. On aby mě pozmrdil, tak co? Páš, to mě lochtáš, ty chuji. Tak jo, hraješ, chceš tu předtím, jo? Já chci být Bounty Hunter, vole, co s tím je? Jo, no, dobrý. Ježiši, mu jí vzali boti. Musíš někoho jinýho, Tomíku. Tak mu dej tu. Tak tam pavouka. Pavouka? Jo. Vybra. Kámo, co to je za smrda? Já pavučinu, jde já jsem běžel, nejenom jsem začal červeně bublat, vole. Jo? Já začal červeně bublat a zabilo jo. Mě to. Tak jo. Co to všude boti? On je to asi přenost, tak to je jedno. Ej, jedno, vole. Co se mám dát jako první? Je tady shuriken, to si dám. Ne. První ten, jak se... Nejžádu. Ten kritik, jak dá. Kritik. Dobře. Ale hrajete ne 5 na 5, já jsem toho měl, se to nějak... Ej, jedno. A mě to neposlechlo. Tak to mi jde na mid. Taky jde na mid, Tome. Na mid. On, i když tam půjde ten bot, on pak uteče pryč. Jo. Jdu tam dva boti, tak jste kukoti? Jo, dobrý, šutíka, jeden. Ne, já jdu. Jo, teď on uteče, když já vím. To nějaký menu, vole, já jsem se slabý, teď vás slyším. Vlevo nahoře je šipka. Jo, vidím. Možná si obraz zvuk. Už to má na medium detaily. Ještě se připojil později. Ne, já si dělám prdel. Ne, mám to na druhý největší, nejlepší si dáme. Čekaj, aby vážně bylo vidět, že mu nepomáhám. Správně. Půjď mi to ještě. Ale já jsem si nedal na dálku radši. Tu Drow Ranger, já jsem takový tím, no, nevím. Jo, hraješ. Když tak... Mačkej tohleto, a vždycky to někam hodíš, třeba takhle, a budeš tam neviditelné. A jsi tam neviditelné. Já nevím. Ty vole, tady nějaká je poučená, vole. Tomiku! A kde jsem, počkej. Můžeš ještě nahoru. Já nevím. Já neuvidím. Počkej, ty tam jsi v té poučeně někde? Jo. Jdi do prdele, vole. Ježiš, ty jsi tamhle. Já uteču do lesu někam, vole. Hele, už jdou botíci, už tě jdou zničit. Když tě uvidí, jo, Tome, tak bacha. Tak on já neuvidím. Ne, můžeš chodit pocať, hele, pocať můžeš jít, pocať, jo, maximálně, pak po tobě může začít střelat, tak běž, hraj. Ty vole, já to nestíhám, ty lázy, ty skurvený. Tak. A teď! Jo! Jdu chytit tu míku. Upáš něco, hele, kritik jsem udělal. Ty, umři! Čekaj, já jsem do tebe ještě neseknul. Já jdu do řetí s tý pavučiny, protože mě tam ještě něco uděláš. Au! Já si žuvi, že ty vole. Právě, tak na to čumím, nech tě bejt! Jdem se nažrat tanga, vole. Mňam. Odleva zmizení? Já jsem dal zmizení! To si měl dát radši toho shurikena. Ne, ta pasivka je nejlepší. Ty jsi čurin. Běž to zežrat, kripla. Jsi taky pavučinu. Nedělej to, už nemůžeš, můžeš jen běh. Můžeš to musel vylepšit, tak. Nech tě bejt, botíku. Já butíku,
štěstí. Ty vole, nech tě bejt, ty zmrde. Možná se měl líp po něm. No. A ty mu tam radíš? No, nehrám za něj. Neřek si to. No. O, dej sem, vole. No, ty vole, už nemám tango, vole. Tango. Přivez mě to, ty osle, posle. Ne, to jsou dvoje, vole. Zabil by to, ale. Zabil, no. A zase by mě zabil, víš. On to má obnovu 5 životů za sekundu, v té pavučině. Aha. On má 8 tanků už od začátku a jeden velký elit. To je docela OP. Kousek. Musíš vždycky kousat na ty creepu, když mají málo životů. A on tě vidí, ty ho vidíš, ne Tome? Jo. Vidí mě? Jo, že tam jo, vidím tě. Menší dosah střelby než ty anti, ať dva by tě viděla. Teď jsem za něj jenom nakoupil předmět, jde. Jo, když jo, to můžeš. Ti povolil, jo. Chci něco koupit, jo. Jaký boty se tady kupují? Normální, že jo? Ty modrý se kupují, ty speedovky. Jo, ty face boots. No, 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 no face. 14,50 stojí, nebo oni stojí už jinak, já se na 12,90 mě to píše. No, tak jsou levnější. Jo, oni jsou boots of speed, ale pak jsou ještě face boots. Takový modrý, no. No, ty modrý právě. Pak jsou takový ty přeměňovací, co má drou. To jsou základní. To jsou obyčejní. Ty přidávají schopnosti, tam ty přidávají rychlost. Au! Jde o tebe, věš, ty vady tam chceš, kusím, kusím. Dobře, dobře, to se hrá. Jde. Nezal, má tak nevidí, ale. Já vím. Chceš něco poradit, paní? Ne, nic mám nerad. Poslední, to poslední, tak ano. A připrav, u něj na tom, tady na té klávesnici měj ruku, jo? Vždycky, když budeš dostávat od Tomáše, tak si to klikni. Jo. A pak ho zabiješ. Jo, pro jeho to tam jako přilepí. Ne, toho nepřilepí, ale budeš mít lifesteal. Jo, jakože to je jedno, prostě vždycky. Nemůže já ti řeknu, zmáčkej to a ty to zmáčkej a uvidí. Co to s ním udělá? Čuráš. On má jako, on už má účko, víš? Jo. No. Ale počkej, ty budeš mít účko na něj zase. No ještě nemám. Kolik je level? 6, 6,5. Já jsem 5, vole. Některé tím, jak jsi zdrál. A on, já to dělám jenom, on dělá věci na to, aby tě prostě jenom tebe zabil. Aha, no to je výborný, dělá, to rád slyším. Já mu to dělám všechno na pasiv, on neumí klikat schopnosti, takže jako... Jo, jo. Má už dělat dávno pavouky. Haň, haň. A kde mi? Tango, vole. Tango, taky chci koupit, vole. Už je level 7. Ty vole, já jsem teprve furt 5. Dobrý. Ten kůň. Kurýr. No. Postel, no kůň. Máš mi F3 to ne. Dobrý. Tak. Ne, nic, dobrý. F3. Měj ruku pořád do mrku. Tak. Ty co dělá F3? Co modrýho? Ne, to já mám jo. Na svoji kombinaci. Na něco. To mám na to, kurýra. To dává před někdo ručení F3. Ty myčko. Já to mám jako zrychlení. Nech mě bej. Ty máš invis, ne? Ne, já mám jenom bodky.
ten věc mám už vypotřebovaný. Aha. To máš, Tome. No jo. Tak, hele, tam máš modrou věcičku v inventáři, do výchu. V inventáři. Pavučinu si dej, no, klikni na to ještě jednou a dej si pavučinu. Tohle? Jo. A tamhle vpravo v inventáři máš. No, tohle, klikni na to. A dej to sem. Sem to... Ještě jednou na to klikni a dej to tam, jak stojí ty, paní. Tady? Jo. No, klikni to tam. Tak, dobře. A hele. A pak jsem to mal vydal. Tím pádem to máš, když bude dovolat, tak jeho dobře. Já vím, že to je Varda. A teďka už bylo ticho, protože už si dal jeden kill. Už ti neradím. Tak počkám na Toma. A nevím, kde. Ne, ty musíš říct, že tu věř. Musíš prostě chodit s těma tvojima. To, že mě dělá to účko u mě. Osvítíš ho a uvidíš ho neviditelnýho. A když ho zabiješ, dostaneš za něj ještě prémiový body. Nebo když ho kdokoliv jiný zabije. Peníze za něj dostane. Mm-hmm. Musíš to na něj hodit, ale až bude viditelný. Mm-hmm. Pak ho uvidíš i v invisu, takže... Aha, takže v pavučině. A všichni ostatní ho vidí taky. Takže jakmile to mík jednou kousne a ty to po něm hodíš a on to hazí na velkou vzdálenost, tak ho uvidí. Mm-hmm. Chápu. Já se můžu nechoučkovat a... No jako nemůžeš ho zase nechat takhle hrát. Můžu ti něco koupit? Tak. Nekoupit ty boty. Dej... No, tak hraj. Kurva, co mám další kupovat? Mám boty? Dezolátor. Ano. Dezolátora? Jo. Pičo, ale to je drahý. 4000. Jo, tady mám recept, to je dobrý, to bych ještě zvládl. Co mám dát? Pavučinu. Tohle? Jo, a proč mě dát? Slyším, mám VPčko. Sniper. Activate! Kurvy, skurvený. Teď se vám mohl nasvítit, Tome. Třikrát to mohl. Já jsem ho neviděl. Já jsem utíkal. Do tebe jsem házel pavučiny. Aha. Já by to mohl hodit. Kdyby tam odvalo ty snady. Jak to vypo tady, ty vole. I follow the trail. Five enemies, one bounty. They're so high. A potom nejdu. Já ho nezabiju, vole. Tože ho mě vidí. Uteč. Jak tože ho mě vidí? Varda. Varda, že jo? Nevíkej mu to, ty jsi... Ale mě to napadlo, jakože. Ty jsi droba. Škoda, že jsem nezabil. Mě to nenapadlo, říkám si, tady jsou přece ty vardy, které nás vycujou a se mě neuvidí v neviditelnosti. Počkáte, ještě něco, co tady mám. 1600, bože, drahý. Všechno drahý, jak pičo. Mělo to kladívko. No. Už tě nevidí to mám, zase můžeš klidnit. Ty vole, jdi do prdele. Uteč. Tak to je čurák. Dobrý, tak má zase ti svítí level. Level 11. Poslední, na konci. A to úplně na začátku. Ne, to je dvač. Tohle. A to ty pavouky. Ty neumíš klikat, takže jsou ti k ničemu. Takže to musíme hrát na to, že jenom sekáš. Kdyby jsi měl pavouky, tak už je po té věži asi 2 gram. Dazzle jsem přišel, ale... Co se trošku bojím?
Tady máme pavučinu, tak jednu, druhou, třetí, pátou, šestou. Ještě můžeš hodit dvě pavučiny. Dvě to. A ještě. Kurva, trestí. Jsem taky byl takový nervózní. No, no, já to. A já půjdu jen. Biduni. Nevidí. No vidíte, že Tomáš má už to poslední kouzlo, že tě díky tomu vidí. A dej obchod. Počkej, Tome. Dej obchod. Pojďme tam, to nakoupím. Ještě potřebuješ malinko penízku a pak něco na něj koupíš. A vidí mě pořád? Jo, jasně, já tě vidí. Dokud tam je tady to, jo? Tady to si hlídá, až to zmizí, tak tě neuvidí. To já nemám furt prachy. Až když tě zabije, tak z tebe má tisícovku doma. Cože, mě? Jo. Ty, když zabiješ moje... Tomíka. Jo, takhle. No, to by se moc šiklo. Kurva. Potřebuju, co to potřebuju. Teď tě vidí. Už tě nevidí, ale. Tak, poslát, vole. Jak čurákoj. Veseš, ty, osle, ty, vole. Ještě mu to trvá, to už tam rychlejš doběhnu, ty vole. Ty nemáte vylepšený ho ještě? No je lítající, vole, pomalej jako kot. Tak mu dej ty boty, klikni. Vpravo dole máš ty boty. Se zrychlí. Aha, no tak to už je pozdě, to tak dřív. Víš, utočím tě, duchu tady není, ale mezi tak běž v těch věží. No už je to jednou chtěli. Ježíš, já pořád musím do toho kecat. No. Ticho zároveň. Jednoho. Nemusíš klikat, on točí automaticky, to není na klikání. Není střílečka. A ty to už nemusíš. A ty mě pojďme to. Pozor, on mě vidí, on mě vidí. Koukej, co s ním, vidíš, co s ním udělá to účko? Účko ubírá, co tam je? No. Možná vidíš. Slyšel do věže, to jsi neměl dělat. No, to si předzvěř, to je zabiják. A co mám dát tohle? No jasně, tohle bylo lepší, pauky já to neumíš tak vůbec. Ano, mám prachy! Já jich mám dost. Už kolik má Tomík zabitej creepů? No. 12, no. Jenom. Jenom? No to má ze mě ty prachy. No jasně. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vyplatí se mě i do té džungle tady. Do džungle? No. Musel bys si mít Vláďu. Aha, jako Vláďu. Vladimír, to je takový nalajistý. Tak kdo? Nalajistý. Jo, no. Taková maska, co přidává prostě ten dom. No to je jediné místo, kde vydělám prachy, vole, tady neviděl, než je tady Tomík. Vyděláš, musíš ale zkoušet ty lazity a ty se naučíš. No, právě. Jdeš na ten, tam kam máš bejt, tohle nebejt. Lazity umíš s tou Drow Ranger, tam mě jdou, ale tady ne. Ty vole. Kolik vás tady je? Jo, to jsou... Jo, ne, to jsou ty koloní, jak se mi kolik vás tady je? Ale vy nevíte, že se dají ty boti ovládat, že je můžeš ovládat a všechny je třeba poslat na Tomíka. No to já nevím právě. Korva, do který mám útočit z vás, ty vole? Zát alt a klikat na Tomíka, možná tě ty boti budou poslouchat a poběžej sem. To by se fakt šiklo, vole. Bylo to ve starých verzích předtím, když jsem ještě hrával, tak to tam bylo. Tu máš. Kapiče, vole, umři. Cípni na rakovinu, vole. Ještě tam přiběh nějaký tvůj kamarád Zeus, vole, s tě naklikal, vole. On kliká jak blázen, hodá asi CSK u toho, nebo nevím.
Jajaj, to mě poslouchaj, viď? Ne. Nebo ne? Vůbec. Dej alt a klikej na něj. Alt a klikej na něj tlačítkem na něj. Ten vykřičník bys na něj měl dávat. No jako dávám, ale spíš tam přiběhávají tví kamarádi, vole. Ne, ne, měli tam přiběhnout oni. Tvoji. Tím tady vidím jenom tvoje, vole. Přiběh jenom tam jenom jeden hráč a se všichni vychcípali. Jak stojí teleport? 75 asi. No ale jsou tu dva už tvoji, takže to poslouchá. No, víceméně jo. Ale všichni jsou tu tvoji, většina. Paráda, všichni naši. No vole, teď tady už nejsem, než tady bylo killování, vole. Toho bys mohl zabít, to druhý jo. No. A teď ne, co tam všichni, by tě umáčili. A všichni je? Nevidíte. Co jsem tam? Vole, co to bylo, vole, něco zeleného. Ještě tam, vole, co se loudáte? Ne, proč jsi klikal? Neutoč, utíkej, pozdě. Kdyby jsi neklik, zabil to. Kdyby jsi neklikal zbytečně, to je to tvoje klikání, tak bys ho zabil. Protože byl na jedno kousnutí. No tak si umřel, no, tak co se dá dělat. Jo! Jednou kliknou stačí to. Já ho nezabil! Nezabil. Čuráci. Jednou kliknou, víš? Protože on běžel přes ty a ty běháš přes tohle. Ty nemusíš obcházet, ty jak jsi klikal, tak jsi běžel tam. Do prdele. Chápeš to? Jo. No. Já si vlastně zapomněl, no. Můžu přes tady to chodit. Snajpře, vypadni vole, věš? Ty jsi úplně kok... Dobrý, štěstí. Bych tě mohl dát bylinky, jak ti dám bylinky. Dáme. Mayday. Tome. Tome. Spolu? Jsi po mně nebo co? Co, vy dva spolu? No. Ty se mnou? Ne. Já s Tomášem. No, co s Tomášem? No, že spolu budem. No. Už je spolu? Jo. To pojď spát dřív. Jak to? No, ty už máš kolik, už máš 8 hodin. No, tak chvilku půjdeš spínkat, chlapče. Já půjdu koukat na Walkingu nebo se hraju CS, vole. Takže dneska mě CS bude. Dáme CS, Tome. Můžeme ještě dohrát. Já tady mám celý tým v mě. Neříkej mu... Cože? Mám radost, vole. On ti řekne, že tam má vardy. A ty co tam běžíš, ty vole? Jo, Tome. A když tam házej na ty lidi, co umřou účko, snaží za ně peníze, nemusíš o nich ani seknout. Aha. Hoď třeba do toho Axel účko, dostal by si peníze. Ne, to je čurák. No, oni je tam vybíjou. No proč tam nejsi, ty tam máš celý tým. No na tebe koukám, ano Tome. No. No, stojí zádu, ty umíš. Najednou nemáš klikat. Najednou nemáš klikat. Zase mrtvej. Klikací šok. Protože máš málo životu, ty musíš Tome se držet zpátky a jenom přijdeš a hraješ na damage, ty. Jo, ty nemáš životy, ty tam chodíš. A jenom tam přijít a dát ten, že jo. Přesně, ty máš vydávat ty vzadu, ty největší lome. Ty co střílí. To je aspoň to jedno kladivo skurvený, vole. No, jenom litr. No, tak běž do TT, jungle. No, bojí se muset vracet po chvíli. Django si koupím, ne, Django má. Nebo běž na jinou lineu. Na jinou lineu, no taky můžu. Běž, já jdu pomoc. Buď u těch tam, kde se bojuje. Ty jsi neviditelný, ty hraješ jenom na to dva. Potřebuješ vlezve. Ty pavouky, ale pavouky staré nemůžeš, protože nemůžeš. Ale zaujte za ně. Neutač. No, ale tak buď stojí mála. Stojí má buď. Když do nich půjdou tvoje, tak běž taky. Ale... Tak neutoč. To je nebyl, on to feednul. Prováru pryč, vole, mě nezajímáte. Ty vole, to máš štěstí, počkej. Pojď! Jo! No, mě nám zabili kurýra. Ty vole, co to bylo? Jsem bouchnul. Ne, on bouchnul. Ale kde mám koupit kurýra? Nemůžeš, musíš počkat.
Tak jako kot. Jako můžeš koupit druhýho a můžeš dělat stejný blbosti jako posílat 150 kusů. Vím, co myslíš. To dělat můžeš, ale... To mě nezajímá teď. Já jsem tu blbost jednou dělal. To jo, ty jen víc. Dělá dál ty. Jo, ty můžeš ty koně. Vítací. Do koně? Ne, já nevím, co to je. Přesně. Ale nevím, co to je. Už ostatky. Dej mi ho do koně, dej mi ho. Pojďme tam. Já nic mu nepočuji. Já jsem ho chtěl portnout, tak já ho portovat nebudu. Ne, dlouho. Ahoj, Dášo. Čau. 10 minut? Nevíme. Kámo, tady jste jako... Za 10 minut to minku končíš, to je ve čtvrt. 10.15. Ve 20.15, jo? Mhm. Jestli vyčistí zuby a spát. Jo, tě nevidí. Já vím. To máš tě neosvítil, jak se spolu. No, právě, vám. Teď se mu jebnul. Tak. Že ty je pořád se sem svoláváš, Tome. No ne, asi, vole, co mám dělat? Tak to funguje, vy. Jinak to ty nezahraju. Ty vole, on ho kouše. Drej, Tome. Drej. Ne, tam ne. No je po tebe, když jsi tam. Ty vole. Tady. Jsem by neviděl, víš? Tam by neviděl. Nevadí. Chceš posuvat, co jdeš. Ty obházím ty pavučiny, jo? Tak nemáš za pavučinovatý a oni mě pak všude vidí, jo? Vždycky musíš změnit. No, ale oni se mi povolou ztratí pavučiny, že jo? Ne, že můžeš jich jenom 8. Jo, jinak mi budou zmizet, že jo? Ale ty kreteni mi tady nechávají, vole. Zhrál ty. Jo, já mu musím opomučinovat. Ty sráči! Já jdu žrát tango, vole. Ale počkej, už jsem docela zatangovaný. Ty máš ještě 8. Ještě můžeš. To jsi měl udělat, Tome. No. Wicked sick. Vy nemáš damage, to je strašné. Ajaj, Tome, vyže. Drž se spát. Ti vidí. Už neplatí něco. Koupíš si Jašu, aby ti neupek. Jseš můj takový testovací subjekt, Tome. No to děkuju. Zkouším na tebe novou taktiku, jak hrát bludku. Koho? Jo, tady toho. Toho pavouka. Toho sráče. Počkej, tady toho nemusím vlastně. Protože, jestli to dostavím, tak ty mu neutečeš, ani náhodou. Mhm. Ty pobežíš asi...
to poběžíš asi 200 jednotek. Ty vole, tam jich je, vole. Tak víš, že když všechny nasvítíš, tak do všechny, co nasvítíš a hodíš do jednoho blade, tak se od všech odrazí. Tome. Jo. Takže když nasvítíš Axel a Tomíka a hodíš to mezi nějak, je to dá obou dvou plný damage. Jak je kliká na sebe hajzla, by ho bránili? Ne asi. Hej, šolin. Pojď tak, kloci, dáme, vole. Sem pojďte, vole. Tady máš, ne. Tady kliká Tomík. Utoč, bojuj! A máš ty tohle, no, máš ty to, teď to máš. Až zabiješ, tak utoč do toho velkýho. Ty vole, to, jo, zabiješ ho díky účku. Nezabiješ! Zabijá, ty vole, on ti nastůl, kousek. Škoda. Škoda, máš. To klikání opravdu funguje. Ty jsi šulin, já si říkám, proč se vrátil. To je hajzl. Tak to tam mohl být dávno Axe. Tohle to mi kovo, no tebo vyrává, jenom, že umí klikat. Tome, rychle ho dodělejte. Tomíka? No, že má 4 minuty, tak jeden nebo druhý, jo. Děkuju. On to stejně nepušne. Na to by potřeboval pavouky. Já se snažím hrát, to neboj. Tak kdo schodí první věž, jo, tyhle ty věže, kdo jednou z nich schodí? To vím, tu tvoji první, anebo vy tuhle tu jeho. Takže hrajete na věž. Musíš zničit tuhle tu věž, co? Má půlku, stejně jako ta tvoje. Musíš je prostě zničit. Hej, Tome, já ani, ne, on ani nekliká, on tě zabije. Tak počkej. Tak jo, teď už tě neuteče to míchu. Teď ti už neuteče, ještě koupíme pak jeden předmět. Tak běž na tu věž, nima běž, pojď s těma tvojima. Ona už kliká, už ho slyšel a kliká. Šulin. Nechoď tam, co tam všichni. Co tam dělá ten Zeus, to je debil. Co toho dělej? To tě seknul Tomáš. Ne, to byl ten Snyder. On se vykoupil tyny. To je debil. Jdu za těma počít, no, aby za nima, musí zabít ty vojáky teď. Jde jenom o ty vojáka. Macha máš za sebou. Máš za sebou celý gang, ty teploušu. No, mě připravilo pár. Vy s nima, vy s tvýma choď. Já by ní. Vy za ním. No. To nebraň, s tím nechoď, ten tam chodí první. Ten ne? No, a jako když bude v útoku, boji, ne, tak když bude do jungle. A. Co mám stavit dál, Ondro? Vladimír, já? Butterfly, to je takovej, jo, nebo, vím co to je. Nebo MK, takovej ten, takovou hůlku zlatou postav. Hůlku zlatou? Jo, tím zabiješ asasína jak nic, jak papír. MKBO. Je tady Black King Ball. Ano, Monkey, ano. Přesně tak, to postav. Tome, já se mě kouštím. Vypadni, Tome, utíkej k věži, zabiju tě. Proč? Ne ty, Tomi. Jo, já blbnu. Oni použili takovej prášek, čím tě vidí, víš to. Prášek? Myslím, že jiný Tomáš měl. Ne, Tomáš tam nebyl, to jim nemůže... Já nejsem, vole, já tady... Já mám bičoviny. To jim nemůže přikázat, aby hodil práši. Ty bys si měl taky na Tomáše, nemusel bys si používat ty vardy. Já jsem mu chtěl koupit gem, ale když on s tím umře. Gem? No. Vidíš všechny neviditelný kolem sebe. Všechno neviditelný. Aha. Všechno a všechny. Ale když umřeš, spadne to z tebe. Takže kdybys to měl ty, tak on je úplně v studu.
jste zničili tu věž, ne? Jo. Takže konec. 6-5, Tomík, má, kolik máš? Ty bičo, proč do mě věž, ty vole? Já jsem za to 5 lidí. Vy jim to předáváte teda. Hanahan, vole, to mě vůbec nezajímá, že Hanahan, vole. Prší. Oh. To jsem zapis, já už prděl, ne? Jo! To je pípa, to je píča. Jo, tak. Co? Jo, počkej, dohraju to. Dílo. Dílo? Co je kýdlu? Tak chvilko počkej, jenom to dohraju. Ty ho pořád nemůžeš zabít, jo? Já ani nechci zabíjet, jsem tam sám, vole. Ty ho nežije ani. Hunt. Kurva, já nemám vůbec ten manu, vole. Co to je? Dust of Appearance. Co to je? Francis Bot. Co jsem to dal? Nějaký voko fialový obrovský, vole. To je co, Ondřej? Ty postava nebo co? Ne, dostal jsem Dust of Appearance. To je, musel bych vidět. Když to použiješ... Jo, to je ten prášek možná, co jsi říkal. Jo. Kurva, tady je lidi.
No. Už se bojíš? Tebe? Jo. Proč? Nevím. Chceš hrát? Přijdu ti hrozně k smíchu. Mazej. Jako já jsem něco řekla, ale že půjdeš někam, ne? Jak mě můžete vidět? Jsem tě označil. A ne, ne. Ty době ne. To má gen, ty vole. Jajaj. On má gen, tak to je jiná potom. Ty boti mě neposlouchají šuviny. To kurvy. Co? Jsou to kurvy. Dobře. Počkej, já si tě přepojím na svou pátku.
in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Opici. A kolik to mám prachu, jsem normální? Fuck, já nemám tu zvuku. Tak já kokot. Já kokot. Žmore, jo, jak už se bugil. Jak ty ho dělí? O, to se bude. Se bugli boti ty vole, oni tam běhají furt dokola. Jste kreténi? Nejste normální ty vole.
A to je fakt ty pavouci. Takže děkujeme za zhlédnutí, doufám, že se vám to líbilo. A takhle jsem to asi neočekával, čekal jsem, že mě to mík rozdrtí. Taky měl mě rozdrtit, já to neumím. Takže děkujeme za zhlédnutí, dejte like, dejte odběr, dejte komentář. Takže zatím čus!